případě, že vám někdo nabídne nějakou korupční nabídku, ozvěte se buď to panu Škárkovi, našemu výkonnému místopředsedovi, anebo předsedkyni protikorupční komise, vlastně to jsem já, takže můžete zavolat i na mé telefonní číslo, všechno tady máte, všechny informace tu máte na slajdu. Teďka už se podívejme na ten nový etický kodex, který vypracovala ta naše protikorupční komise. Tak, my vlastně potřebujeme, aby ten etický kodex fungoval nejen ve věci veřejných, ale jak jsem říkala, i v celé poslanecké sněmovně. Budeme ho prosazovat i pro všechny poslance a senátory. A etický kodex vlastně, jak jsem říkala, má být hlavně zárukou pro voliče. Proto je důležité, abychom ten etický kodex podepsali již před volbami. Doposud už padlo několik návrhů na etický kodex, ale poslanci si ho nikdy neschválili. A to z toho důvodu, že samozřejmě už měli křeslo jasné a voličům už žádnou záruku dávat nemuseli, nebo respektive nemuseli nic dále slibovat. A proto nikdy ten etický kodex v poslanecké sněmovně nebyl dotažen do konce a nikdy nebyl schválen. Tudíž my přicházíme s novým přístupem a chceme ten etický kodex pro voliče už podepsat před volbami. Tak, v případě, že někdo z našich členů tento etický kodex poruší, tak bychom samozřejmě ho, kromě toho, že by mohl být vyloučen ze strany, tak samozřejmě budeme tlačit na to, aby rezignoval z funkce, ve které je. Etický kodex je standardním opatřením, funguje například v zemích typu Velké Británie, Spojených států, ale pro zajímavost i třeba v Jaru nebo v Polsku. Jar je samozřejmě Africká republika. Tak. Protikorupční komise vypracovala ten etický kodex, který má 7 článků a začíná preambulí. Preambuli, kterou si můžete i přečíst vy ve vašich poznámkách a ve vašich podkladech, které máte všichni na stole, tak smyslem té preambule je vlastně uvázat se i k těm zákonům a k těm stanovením, které už jsou dány v Ústavě České republiky, v Listině základních práv a svobod a dalších platných zákonech. Tudíž ten náš etický kodex respektuje tyto již schválené dokumenty. V článku 1. je hlavně jaksi napsáno, že chceme, aby se ten člověk, ten politik, který se dostane do té funkce, který je zvolen, aby se choval maximálně zodpovědně. To znamená, že bude docházet na jednání, schůze a tak dále, bude poskytovat informace veřejnosti, seznámí se s probíranou problematikou a samozřejmě možnosti zdržet se hlasování bude využívat jen minimálně. Článek 2. zase hovoří o tom, jakým způsobem, nebo respektive, že politik ani poslanec, senátor a další funkce nesmí přijímat žádné dary, protislužby ani jiné odměny. Dále jsme ještě doplnili tento článek dneska, takže to nemáte ještě ve svých poznámkách. O to, že člen strany věcí veřejné musí výkonnému místopředsedovi nebo předsedovi protikorupční komise nahlásit jakoukoliv korupční nabídku. Toto ustanovení jsme tady dodali z toho důvodu, že jsme chtěli, aby to bylo explicitně řečeno i v tomto etickém kodexu a nejen v tom kodexu, který už je součástí našich států. Ve článku 3. vlastně se vymezujeme vůči střetu zájmu. Mnohdy v politice dochází k tomu, že vlastně politik hlasuje o veřejné zakázce, kterou se dá vlastně firmě, která je například jeho samotného nebo jeho rodinného příslušníka. Náš etický kodex tuto možnost naprosto vylučuje a tímto se chceme tomuto střetu zájmu vyhnout. Článek 4. v podstatě kopíruje náš protikorupční program v oblasti veřejných zakázek. Tudíž my říkáme, že nejen, že v programu píšeme o tom, že nebudeme například, že nebudeme podporovat nebo že nechceme hlasovat pro subjekty s neznámou vlastnickou strukturou a tak dále. Tak nejen, že to máme v programu jako takovém, ale máme to i v tom etickém kodexu. Kromě toho, že nebudeme podporovat subjekty s neznámou vlastnickou strukturou, tak samozřejmě nebudeme ani hlasovat pro takové firmy, nabídky, kde cena neodpovídá tržní ceně, nebo kde například kvalifikační podmínky výběrového řízení zvýhodní pouze jediného uchazeče. Ve článku 5. chceme především zabránit přeběhlictví. Jak už jsem říkala v úvodu, to je problém, který zdiskreditoval další menší strany, které byly z začátku jakousi nadějí pro změnu české politické scény. Proto jednak se budeme zasazovat o maximální prosazování našeho volebního politického programu. Jednak budeme respektovat i usnesení komunálních klubů, poslaneckých klubů, senátorských klubů naší strany a samozřejmě i rady, grémia a
kodexe. Tak, explicitně v tomto článku je řečeno, že nebudeme v průběhu funkce, výkonu funkce, měnit stranu, za kterou jsme byli do této funkce zvoleni. Článek 6. ten se zabývá tím, že každý poslanec a veřejný činitel by měl zveřejňovat také výši svého platu, stejně jako jiné povinné údaje, které jsou již dány zákonem, například zákonem o střetu zájmů, který explicitně říká, že je třeba dokládat majetková přiznání a podobně. Ve článku posledním, respektive předposledním, ve článku 7. se, jak už tady zaznělo jednou, říkáme tak široké imunity, která by nám jako poslancům byla umožněna, a explicitně říkáme, že za spáchání trestného činu se vzdáme našeho mandátu. Tak a na závěr samozřejmě následuje závěrečné ustanovení, kde tvrdíme, že v případě, že porušíme tento etický kodex, tak se vzdáme našeho mandátu. Takže tady máte jasný výsledek toho, co by se stalo, že byste porušili etického kodexu. No a já bych vám řekla, jak to teďka probíhalo. My jsme si tady povídali teďka o etickém kodexu a já si myslím, že bychom se měli na dnešní konferenci domluvit, že se tomuto etickému kodexu zavážeme. A prakticky bychom to vyřešili tak, že bych vám lídrům poslala znění etického kodexu, na kterém se tady domluvíme, a potom byste to předposlali dále kandidátům a podepsané etické kodexy by si shromažďovali krajští tajemníci, kteří by potom měli důkaz, že to ty kandidáti všichni podepsali. To postup chceme schválit na konferenci. Tak. To by tím pádem z mé strany bylo všechno.